prezident Petr Pavel ve středu uzavřel svou první zahraniční cestu. Stejně jako předchozí čeští prezidenti směřoval na Slovensko. Tady pronesl několik vět, nad nimiž kroutili hlavami hned dva bývalí ministři zahraničí Cyril Svoboda, KDU ČSL a Lubomír Zaorálek, Česká strana sociálně demokratická. Odmítli Pavlův nápad na společné zahraniční cesty Pavla s prezidentkou Slovenská republika Zuzanou Čaputovou. Zaorálek poté promluvil o hrozící diktatuře.